Ahoj, já jsem Ksero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát se bude jednat o velmi krátkou bitvu, a to z jednoduchého důvodu, že ta bitva prostě byla krátká. Je to docela stará bitva s objektem 268 na mapě Slepá kolej. Slepá kolej vidíte, že ještě předtím, než jí zcela překopali. Tady byl ještě tento docela dost dobrý camping post, kam jsem si právě s 268 vyjel a řekl jsem si, že si tady budu odstřelovat. Tento stroj disponuje docela brutálním 152mm kanonem, který dokáže napáchat opravdu velké škody. Jako například tady TT-54. Ano, štíplo to trošku. Každopádně nevadí, jedeme dál. Objeví se tady 140, není nic jednoduššího, než mu plesknout jednu z 500metrové vzdálenosti. Stále nesvítím. Všechno bez problému. Jedná se teda o desítkový ruský stíhač tanků, který se moc nehraje, protože ve hře 263, která je prostě lepší. Ale jsem tam ten stroj vytáhnul a tenkrát jsem ho prostě vytáhl a zahrál s tím tuto bitvu. Teď jsem tady trochu potrestoval tu E7 a nyní tamhle je 140, má 1850 HPček. Vystřelil jsem, ona zasla, má 0 HPček, ano, 1850 HP Amorek, takže to už máme jenom za dvě rány do té 54 a ten Amorek do té 140 skoro 3000 damage plus ještě rána do té E7. Takže toto bude asi jedna z mých rekordních bitev, co se týče damage za krátkou dobu. Ta 140 tady nějak teďka vyjížděla, já jsem doufal, že vyjede natolik, abych ji mohl strašně moc potrestat. Bohužel se tak nekonalo, radši se tamhle spotl Jachtiger, který si to teďka fičal dolů. To jsem ani neskoušel střílet, protože bych ho netrefil. On by zajel za ten kámen dřív, než by ta moje rána doletěla. Granáty tohle stroje lítají docela dost pomalu. Ten JD si tady valí, já stále nesvítím, teď jsem si říkal, jestli střílet nebo ne, řekl jsem si, že na to střílení kašlu, protože nalevo se mi tam rozsvítila ta 140 a teďka jsem nestřílel, protože jsem neměl doměřeno, nestřílel jsem, zbytečně bych mysnul. No a co udělám, já vím, že přímo tady, tam kam se teď předsadím, je mezírka, kliknu, chvilku tam ta rána letěla, ale prostě drive-by, nebo spíš... Ne, drive-by, to bych musel já jet. Každopádně jsem zabil 140, která tam jela. GT mě dingnul s jeho brutálním dělem, takže tento stroj vidíte, že je opravdu něco ocinká. Nabíjte zhruba 11,5 sekundy, takže vaše DPM-ko není úplně bídný. Samozřejmě na DPM-ko Grilla to nemá, který nabíjí pod 11, kolem 10,5. Každopádně vidíte, že tato bitva byla opravdu krátká. 5300 damage, teďka si už nic nenastřílim, ale 5300 damage za 2 minuty. A tuším 51 sekund, to je docela fakt pěkný, 5333 damage, třetí třída a high caliber. Bohužel nemám více screenů, protože dříve jsem ještě neskrýnoval po povedení bitvě všechny ty tři tabulky, takže bohužel. Že já doufám, že se vám tato krátká bitva líbila, jestli můžu doporučit docela zábavný desítkový TDčko, tak tento stroj je pro vás, nicméně nemyslím se, že nějak vyslovně OP. Ještě jednou moc poděkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte a ahoj.